Letní dovolené jsou sice v plném proudu, ale lidé začali schánět již i pobyty pro zimní dovolenou. A je na čase. Řada zimních zájezdů je totiž už rozebraná. Itálie, Rakousko, Francie nebo Slovensko. To jsou země, kam Češi vyrážejí ve velkém užít si zimních radovánek. Na hory jich v zimě vyrazí každý rok zhruba 500 000. Tyjo, to je velký. Je tu i balkon. Co to je? Proč to tak malý? No tak ještě, že jsi vzala ty plavky. No, budou se hodit. Jarní prázdniny a 15 stupňů. Sova. Ahoj, lásko. Čau. Co to je večeře? Já jsem připravena. No, tak já se podívám, co tady máme, co? Máme tady nějakou paštiku, salámy a dva řízky, jestli chceš. My se nyní podíváme do střediska La Norma ve Francii, kde na nás čeká delegátka Vojtěcha Lapáčková.
Tak dobrý den, já vás vítám a moc děkuji za připojení do tohohle krásného střediska, do Lanormy, do Savojských Alp, do Francie, kde, jak vidíte, máme dneska krásně slunečno a jsou ideální podmínky k jarnímu lyžování. Stoj! Teď na řadí já! Co jiného kromě lyžování středisko Lanorma nabízí? Ve středisku Lanorma kromě lyžování můžete také využít spoustu volnočasových aktivit. Miláčku, jako je například... Prosím tě, já už jedu domů, s tím Oliverem se tady fakt nedá. Takže například animační program, který tady běžně je celý týden přítomen. Potom můžete si zajít například do sauny, můžete si zajít na nějaké dobré jídlo, na nějakou savojskou specialitu. Středisko také prošlo menší rekonstrukcí. Co nového tam na klienty čeká? Novinko pro letošní rok je například bobová dráha, kterou můžete si tady ze střediska z Lanormy až vlastně dolů do vesničky Villa Rodamburže a zase vás vyvezou zpátky nahoru. Ale nezoufejte. Ježíš, sává, no. Ale nezoufejte, není to tady jenom pro lyžaře, můžete tady chodit i pěšky, je tady spoustu krásných pěších tur, kde se můžete projít po středisku, nebo můžete dolů si zajít na pevnosti, které tam jsou již z 18. století. Řekněte nám, kdy je čas objednat si zimní dovolenou. Vzhledem k velkému zájmu vám doporučuji si svoji zimní dovolenou objednat opravdu s předstihem. Ten prodej začíná už 15. srpna. Možná se trošku divíte, že se válíte někde na pláži u moře a teď po vás někdo chce, abyste si objednali zimní dovolenou. No, je to takové trošinku divné, ale opravdu první měsíc prodeje a bude vypro... Neměla byste prosím ještě... Jako holky, jako fakt neměla. Kolikrát vám to mám říkat, jako fakt ne... Jste tři hubený holky, tak přece se tam vejdete a aspoň budete mít to potom míň uklízení. Takže fakt, čau. Takže když si vlastně koupíte tu svoji dovolenou s předstihem, tak budete mít právě veliký výběr z těch různých typů apartmánů a pak třeba nebudete muset řešit tuto situaci, že třeba budete myslet, že apartmán měl být větší a nakonec je relativně malý, ale všichni se do něho pohodlně vejdou. Jaké období byste doporučila našim divákům? Je lepší přijet z kraje sezóny, nebo si naopak počkat až na jaro? Ideálním obdobím, kdy přijet do Lanormy, je právě jaro. Březnové termíny jsou nejpopulárnější, ono jsou dny už taky delší a krásně nám svítí sluníčko. I když včera jsme zrovna měli takový jako zasněžený den. Nebo... Máme pláštěnky, když svítí sluníčko. Teď je hezký, včera bylo hnusně. Co víc, co bude za hodinu? Vždy připraven. Je, tak pojď ty pioníre. Tak... Chuděry holky, no tak budeme doufat, že tatínek je tady nebude nutit chodit v pláštěnkách celý týden, protože nás čeká krásné slunečné počasí následujících 14 dní a jak jsem říkala, dny v březnu už jsou mnohem delší, takže si přijeďte zaližovat na krásném sněhu v jarním počasí do Lanormy. My vám, paní delegátko, moc děkujeme za rozhovor. Viděli jsme, že středisko Lanormy je velmi živé, takže určitě doporučujeme všem divákům, aby se vydali nahory do Francie. Ano, tak já vám taky moc děkuju a z krásně slunečné Lanormy vás zdravím a přeji divákům příjemný večer. Naschledanou. A pokud by vás zajímalo více informací o zimních i letních radovánkách, neváhejte se podívat na ambrosiada.cz. Můžete nám někdy dát večerku? Jo, to můžem, ale my tady máme teďka poradu a za chvíli jsme u vás. Jo? A Lucie už teda půjde domů konečně?